Jsme na začátku sportovní části, přeji hezký den od nás ze studia. Oceláři Třinec vstoupili do přípravy na nadcházející extraligovou sezónu s novým koučem Vladimírem Kýhosem, kterému bude asistovat René Mucha. V pondělí 25. dubna oba trenéři a sportovní manažer klubu Pavel Marek předstoupili před novináře. Hokejová horečka stoupla fanouškům v pondělí 25. dubna minimálně o jeden stupeň výš. Oceláři zahájili letní přípravu pod novým koučem Vladimírem Kýhosem. V uplynulé sezóně tento zkušený trenér vedl Mountfield Hradec Králové. V pondělí oblékl ocelářský outfit a postavil se před novináře. Okem dlouholetého trenéra pohledl na minulou sezónu Třince a vyslovil možné příčiny neúspěchu. Já si myslím, že příčina byla v tom, že to mužstvo si moc neodpočinulo po té předchozí sezóně, že neměli dostatek času na odpočinek a vůbec na odbourání toho hokeje z hlavy, ale hlavně fyzicky. Že jo. 3 týdny nebo já nevím, kolik trvalo jenom ten odpočinek, takže to je dost málo, jestli máte 9 měsíců práce nebo pomalu 10 a potom vlastně naskočíte znova jedete, takže to si myslím si, že to tělo těch hráčů dostalo docela zabrat. A nejenom tělo, hlavně psychika taky, no, kde potom už trénujete zase znova měsíc a půl. Nevím, možná to byla jedna z příčin. Úvodní týden přípravy je poznávací a testovací. Tady Vladimír Kýhos naplno využije znalostí svého asistenta Reného Muchy. Jedna věc je to, že vlastně znám tady tohle prostředí, takže vlastně Vláďovi Kýhosovi budu napomocen tady v tom, plus samozřejmě Pavel Marek, takže aby co nejrychleji zjistil vůbec situaci tady. A co se týče dalšího pro nás rozjetí farmy a vlastně kolotoč hráčů mezi juniorkou, mezi farmou a mezi tady seniorským týmem. Ocelový tým budou muset poznávat oba trenéři. Změn bude pravděpodobně víc. Smlouvy končí Slovákovi, Stehlíkovi, Krepsovi, Plíhalovi, Orsavovi, Tiborovi a o ukončení smlouvy se jedná s Kleslou. Do Třince se vrací Hrňa. Jednání probíhají se Sýkorou a Pechancem. Šanci dostanou i mladí hráči nejen ze zlaté juniorky. Bude se to doplňovat i tady z domácích zdrojů mladýma hráčema, ale samozřejmě jednáme i o nějakém doplnění. Je to o talentu toho hráče samozřejmě, ale jde o to, jestli ten hráč na to má. Předpoklady má každý třeba, jo, ale dejme tomu, jestli ten hráč má odpovídající výkon k tomu, aby se do toho mužstva začlenil, tak ho tam člověk ráda. Vždycky si dáte na rovinu třeba staršího hráče a toho mladšího, dám příklad 30-letýho a toho 20-letýho nebo 18-letýho. Když budou na stejné úrovni, tak by měl vždycky hrát ten 18-letý, protože ten má daleko větší předpoklady toho růstu a tady toho, ale ten hráč musí být na té úrovni. Po lehké rekognoskaci terénu v třineckém klubu Vladimír Kýhos se hráči vyrazí na první soustředění do Tater. Příprava u moře s největší pravděpodobností letos nebude. Každopádně hráči ve vysokohorském prostředí zjistí, kdo je nový kouč Třince. Tak já si myslím, že jsem takový obojetný. Vyžaduju samozřejmě po hráčích důrazně dobrou práci, plnění těch úkolů, který mají mít. A samozřejmě zase na druhou stranu jim dávám dostatečnou volnost v tom, aby se projevili sami. A je dobrý z těch hráčů vždycky vytáhnout to nejlepší, co v nich je. Ta doba takových těch, si myslím, když budu říkat vojenských trenérů, to je pryč, to už dneska si myslím, že nefunguje. A ona je daleko lepší s těma hráčema komunikovat a dostat nějakým způsobem na svou stranu, tak aby pochopili, co ten trenér chce a přesvědčit je o tom, že to je dobrý. A pravidla musí být, ty jsou nastavený a musí plnit všichni bez debat, jako to potom není, o tom není žádná. Letní příprava je základ všeho. V Třinci již 6 sezon pod odborným dohledem kondičních trenérů bratrů Sejlerových. Přesto v souvislosti s letní přípravou můžeme hovořit o novinkách. Do přípravy se zapojí odborníci z korporace Agel a hlavně hráči půjdou na led mnohem dříve, než byli zvyklí. Na led chceme jít v průběhu letní přípravy, to znamená teď od poloviny května a v červnu. 2x v týdně, podle zátěže, jo. Když bude velká zátěž v tom týdnu, tak nepůjdeme, nebo půjdeme jenom jednou, ale chceme víceméně pracovat na technickém zdokonalení těch hráčů, to je jedna věc, a potom na taktice, kterou chceme hrát, to znamená, co se týká napadání obrané hry, středního pásma, tady toho všeho. A to si tam chceme vysvětlovat a do toho chceme ty kluky dostat, tak aby opravdu, až půjdeme 18. července na led, protože to je docela dlouhodobá záležitost. Jo. Každý trenér má jiný představy. Ono je pak docela těžký
ty hráče přeorientovat na ten systém jiný, a tak si myslím, že to je věc, která by nám v tom měla pomoct a která bude mít to podstatnění potom v tom červenci, že už se tím to nemusíme tolik zaobírat a můžeme dělat už zase další věci, už které v tom pokračují. Fandové se mohou zvolna těšit na novou sezónu. Prodej permanentek začíná od května pro nejoptimističtější fanoušky s bonusovým dresem. První utkání ve Verkaréně uvidí 4. srpna proti Olomouci. Těšit se mohou na letní Steel Cup a snad i úspěšnou sezónu. Kdo dělá sport, tak chce vyhrávat, nechce prohrávat. A tady si myslím, že je jasný už jenom z toho postavení ocelářů tady, ty extraliza, z toho, co tady, jak to tady funguje, jaká je tady zabezpečení, jo, technický a všechno, tak si myslím, že to je všechno předpoklad tomu, aby se o ty nejvyšší příčky, o ten mistrovský titul hrálo, takže já nebudu výjimka a budu chtírat taky takhle. Jednooborový sport je za námi. Užijte si hutnické slavnosti a nezapomeňte sportovat bez nás, anebo raději i s námi. My za to budeme rádi. Hezký den.